Jediný zápas těžkých vah obstarají na turnaji Octagon 30 Daniel Dittrich a jeho soupeř Tadej Deitchman. Ten má na svém kontě 5 zápasů, v nich odcházel 3x jako vítěz. Je to postojář, což mi vyhovuje, to já taky mám rád. Je to velmi nepříjemný borec, který sice nemá výšku, ale rozhodně kila a ránu na to, aby Daniela Dittricha zastavil v jeho pokusu o 7. vítězný zápas kariéře. It will be wild. We are heavyweights, so punches are hard. Pro Dittricha je tento duel druhým během jednoho měsíce. Navíc po vážení musel odjet zpátky do práce a vrátí se doslova a do písmene až v hodině H. Se pěkně poperem, třeba z toho bude i nějaké pěkné KO. Dittricha jsme viděli velmi odvážně pustit se do přestřelky s Tomasem Narmem, ze které po jednom kole vyšel vítězně. Jeho druhé vítězství v řadě by znamenalo, že se vrací zpátky do titulového mixu. I go for knockout in first round. Don't blink.